Dnešním hostem na Houseboatu je kvantový fyzik profesor Jan Rak. Já tě zdravím, Honzo. Jo, ahoj, Petře. To je muž, kterého podle mě téměř nekriticky začínají milovat ezoterikové a ezoteričky. A celkem nekriticky začínají kritizovat ti, kteří se hlásí k rigidní vědě. Prostě čistě k té čisté vědecké metodě. Tak mi přijde, to je nesmírně zajímavé, jak se z opravdu jako excelentního fyzika, mezinárodní pozice, dostal člověk do takové pozice, jaké jsi teď. Tam musel být nějaký tvůj příběh, nějaká tvoje proměna. Pověz mi o ní, prosím tě, něco. No, jako rigidní věda mě vždycky, jakoby to byl můj obor a pořád je. Já se zabývám vědou neustále, jo. Ale domnívám se, že tak ty objevy, jakoby, a hlavně teda na začátku 20. století, tak jakoby ukázaly vlastně hranice toho, jakým způsobem se dá racionálním jako myšlením, k čemu jakoby se dá dojít, jako mám na mysli třeba Kurta Gödla, jeho věty o neúplnosti axiomatických systémů a tak, které ukazují, že jsou jisté hranice, přes které se možná jakoby tím racionálním, takovým tím induktivním způsobem jakoby západního způsobu myšlení nelze dostat. Jo? A většina těch lidí, co by stáli u zrodu třeba kvantové fyziky, včetně i Alberta Einsteina, který byl sice odpůrce jakoby kvantové teorie, ale sám k jejímu rozvoji a vlastně tomu, co dnes víme, jako přispěl možná nejvíc ze všech těch tvůrců. Jo? Tím, že to neustále kritizoval a tak, nebyl jakoby přesvědčen o tom, že ta kvantová fyzika skutečně jakoby bourá ten klasický pohled na svět, tak k tomu rozvoji kvantové fyziky přispěl obrovským způsobem. Navíc prostě ta kvantovka došla jakoby k pojmu vědomí. Ukazuje se, že pojem vědomí hraje klíčovou roli v tom, jakým způsobem vzniká vjem reality kolem nás. Promiň, do toho skočím, to není Rakův výraz. To je pojem, kterým se pracuje v kvantové fyzice. Samozřejmě. To je důležité, že občas, co jsem četl i texty pro Jana Raka, četl jsem i texty proti Janu Rakovi, tak jenom některé věci se snažím, jako abychom je mohli jako pojmenovat. To není tvůj vynález, to není tvůj nápad, to je termín, s jakým se pracuje v kvantové fyzice. Já se nechci jako nějak snižovat, jo, nebo ponižovat ty to, co já říkám, ale já skutečně jako nevycházím tak nějak jako ze svých nějakých interpretací nebo tak. To, ten pojem vědomí, jo, a to, jakým způsobem vlastně hraje tu klíčovou roli v tom, jakým způsobem vzniká ta vjem objektivní reality, tím se zabývali prostě všichni významní fyzikové, ať od Schrödingera, Heisenberga, prostě ať vezmete koukoliv, samotný Albert Einstein taky jako napsal, je známo spoustu jeho výroků o tom, jakým, že vlastně úplně na konci toho všeho je nějaký vědomý pozorovatel a tak dále, tak dále. Těch jako nositelé Nobelových cen, jo, se zabývali podle mě tím samým způsobem nazírání na realitu, jako to, co já se snažím prezentovat. Jo. Já samozřejmě někdy používám i jakoby přesahy. Víte, jako spousta lidí se ptá, jakým způsobem vlastně to ta znalost nebo to vnímání reality, jakým způsobem to vlastně může pomoci v každodenním životě. Jo? Tak takové ty příklady, ten nejznámější asi, co jsem slyšel, že nejvíc jakoby kritizují ti z té rigidní strany, je ten můj příklad s tou obálkou, jo? Kdy přijde obálka z finančního úřadu a ten, kdo jako trošku zná možná i principy kvantové fyziky, tak si počká až na okamžik, kdy jeho vědomí je v nějaké dobré, jak bych řekl, vibraci, nebo a to pak jakoby kolabuje ten výsledek toho, co v tom dopise je napsáno. To je samozřejmě, to může provokovat takováhle myšlenka, nicméně je to analogie toho, co se děje v tom mikrosvětě, jo. A na druhou stranu prostě každý člověk má možnost subjektivně si takovou tu jakoby subjektivní pravdu jako zkoušet sám a já neznám nikoho, kdo by
to upřímně, když to zkouší upřímně, takže by jako nezaregistroval, že to tak nějak skutečně funguje. Jo? Mm-hmm. Ono mi přijde, že mezi těmi vědci, kteří pracují v CERNu, kde ty jsi celé roky pracoval, tak tady těch, jak to nazvat, to je jako teďka takový můj pojem nevědecký, jako hraniční překrok do toho světa vědomí, se prostě stává. Že tam člověk už je opravdu jako tak blízko té hrany, té právě rigidní vědy, že najednou už minimálně kouká přes kraj. Mm. Jasně, já říkám, ta fyzika, jako věda obecně samozřejmě, ale fyzika se pokouší jakoby dostat do, pochopit smysl vlastně reality, co to je, jakým způsobem vlastně, jaké síly drží tu hmotu pohromadě, jo, jaké interakce vlastně tvoří všechno, co my vnímáme, že jo. A to znamená, že to původní poslání každého vědce je vlastně jako ta syntéza těch poznatků do té filozofie vlastně. Co to znamená? To jsou jako ty otázky interpretace a tak dále, jo. Teďka, když se... Pro mě, jako, já se vyzouvám, abych šel jako za tebou tady blíž na toho kanapu. No. A když zůstaneme jako striktně u toho, řekl bych, jakoby fenomenologického, jako to je ta epistemologie, že, jako, že zůstaneme čistě u toho fenomenologického jako zkoumání reality, jo, tak je otázka prostě, zda je možné prostě jenom na základě známých faktů, jo, jako se dospět k úplně jakoby ontologické podstatě bytí, jo, jenom prostě zkoumáním jakoby faktů objektivních, jo. Teďka věda je samozřejmě postavená na jakoby je na tom objektivním realismu, jo. To znamená, že takoví ti jako zakladatelé vlastně toho moderního vědeckého zkoumání Descartův přístup a... No, ale pak Popper, že jo, a Kuhn a ti to jako lidé, tak ty vlastně jedna z věcí, podle mě, které se jako, o které se snažilo jakoby tato, jakoby ta kodifikace nebo takový ten jako vymezení se toho, jakým způsobem věda zkoumá realitu, je to, že zůstane striktně objektivní. Jo? Mm-hmm. Ale na druhou stranu se domnívám, že jakoby spousta poznatků a dneska se k tomu jakoby dostávají stejně jakoby vědní obory typu jako v medicíně, rozumíš, psychologie a podobně, tak se vlastně zaobírají subjektivními poznatky, které svým způsobem jsou objektivní ve smyslu toho, že jestliže někdo v nějaké situaci má takové a takové, jako rozumíš, věmy, tak i přesto, že nejsou objektivní, mám na mysli například, dejme tomu, zážitky blízké smrti, jo? Tak i přesto, že to jsou veskrze subjektivní zážitky, tak vlastně tím, že se dá jakoby zkoumat to, jaké mají zážitky různí lidé, jak se přijde na to, že svým způsobem jsou objektivní. Jo? Jung se zabýval tím, přesně, jak zachycovat to, co není možno normálně zachytit. V souvislosti s covidem jsem často citoval Thomasův teorém, že i nepravdivé skutečnosti mohou mít pravdivé důsledky, nebo neskutečné věci mohou mít skutečné důsledky. Takže tam mně přijde, že to není nějak neuchopitelné, že to není žádná rozevlátá ezoterika, že to jsou věci, se kterými navíc máme mnozí i jako nějakou zkušenost, jenom jsme si zvykli jim tolik pozornosti nevěnovat. A i mně přijde, že vlastně taková ta právě jakoby rigidní vědecká metoda jako odvedla obrovský díl práce, protože nám umožnila definovat svět tak, jak ho jsme schopni poznat těmito metodami, což je určitě cenné vědět. A co když možná teď je doba, kdy je třeba pustit do té vědy i další poznávací metody? Já si toto přesně myslím a navíc jako se domnívám, že to, co mě zřejmě bude taky vyčítáno, ale domnívám se, že svým způsobem, jo, i ta moderní věda minimálně částečně ignoruje to, k čemu dospěla ona sama, jo. Například jakoby ten pojem vědomí mě právě vždycky inspiroval velmi jako Roger Penrose, jo, který dostal minulý rok, nebo letos, teď nevím, dostal Nobelovu cenu taky, a ten ve svých knihách vlastně reprezentuje myšlenku toho, že fyzika se
víceméně nemůže dostat dál, dokavať se nepodaří jako pojem vědomí nějakým způsobem integrovat do toho konceptu té fyziky, do těch rovnic. Jo. A to já se domnívám taky, hele, to je vlastně ta nejzákladnější otázka, která jakoby každého asi bude zajímat, co to je vlastně ten zážitek vědomí, jakým způsobem se tvoří ten vjem reality, který vnímám a jakým způsobem to vlastně jakoby pak funguje, že jo. No a poslední dobou, nebo ne, jako určitě posledních pár desítek let se objevuje mnoho zvučných jmen i jakoby z té strany té rigidní vědy, kteří vlastně začali tyto myšlenky rozvíjet ve smyslu toho, že jestli náhodou to není všechno úplně jinak, ve smyslu toho, jakoby, hele, někdy prostě v minulých stoletích, hlavně v dobách jakoby Isaaca Newtona například, vznikla, to, myslím si, že vlastně vznikl takový ten klasický mechanistický pohled na, na realitu kolem nás. Jo. Newton vlastně dokázal tím, že jeho největší přínos byl vlastně, že přispěl k, jakoby k vytvoření diferenciálního počtu. Jo. A o tom by se dalo jako debatovat hodně. On sám byl alchymista, jo, ale tím, vlastně tímto racionálním počinem, nejenom teda Newtonovy rovnice, ale hlavně ten diferenciální kalkulus, tak přispěl podle mého názoru k něčemu, co se dá vlastně vnímat asi tak, že pomocí té matematiky, toho diferenciálního počtu, vlastně jsme získali schopnost předvídat budoucnost. Jo. Jako takovou tu alchymistickou budoucnost. My dneska víme, že když se vystřelí projektil, že, nebo když letí letadlo konstantní rychlosti a tak dále, a počítá se to pomocí buď normálních nebo diferenciálních rovnic a tak dále, pohybových rovnic, tak dokážeme vlastně předpovědět budoucnost. Víceméně to vedlo, vlastně k tomu se pak můžeme dostat později, Einsteina, který vlastně povýšil kosmologii na vědu tím, že objevil jakoby, nebo přinesl ty rovnice obecné teorie relativity, což nám vlastně umožnilo jakoby zpětně extrapolovat zpět a dneska věříme, že vesmír vzniknul velkým třeskem před 13,8 miliardy let a všechny z toho jakoby vyplývající důsledky, jo, které mimo jiné taky vedly to, že moderní společnost vlastně nachází nebo se snaží nacházet odpovědi na ty základní otázky bytí, ty ontologie, ne už v náboženství, ale jakoby v té vědě, jo, že dneska vlastně teorie velkého třesku nahradila to, že Bůh stvořil vesmír, jako evoluce nahradila Adama, Evu, rozumíš, tenhle ten... A ono si to nutně nemusí protiřečit nakonec ve svém finále a ve své interpretaci. No, to už je hodně jako citlivá otázka. Já se domnívám, že ty církevní principy přístupu k těmto otázkám se podle mě promítají i do té vědy, jo? Že taková ta, ten velký třeska podobně jako je víceméně jakési vědecké přivyprávění toho zrození. Jo? Na druhou stranu se objevují vědci, jo? I renomovaní vědci, kteří si uvědomují, jo? Že toto všechno je velmi jako zajímavé, přineslo to lidstvu obrovský pokrok. Jo. Na druhou stranu některé základní otázky zůstávají nerozřešené a zůstávají tajemstvím pořád. Jo. Jak vznikl život? Jo. Jak vzniklo vědomí? To jsou otázky, o kterých se jako sice mluví, že nějaké modely a podobně by mohly existovat, ale nikdo skutečně zodpovědně tuto otázku nikdy nezodpověděl. Jo. A tudíž se vlastně ukazuje alternativní jakoby možnost, která je mnohem více jako v souladu s tím, co tvrdili všichni ti zřeci a ty mudrcové z historie, védy, mystici a podobně. Jo? A to, že jako prvopočátkem je vlastně to vědomí a to pak generuje jakoby ten vědomý zážitek toho, co my vnímáme. Vznikl dokonce směr, který se jmenuje něco, jako, myslím, jako nevím, jestli je to přesně vědecký směr, ale vycházejí knihy o biocentrismu, který a za ti autoři Lanza, myslím, Robert Lanza a podobně, tak to jsou jakoby vědci, kteří jako přednáší na univerzitách a tak a vlastně vytvářejí
se pokouší vytvořit jakoby přístup, jo, který právě k tomu, co prožíváme, který integruje to, co ty si říkal, jako i ty, jakoby ty, nechci říct alternativní, ale ne takový, jako přístupy, které jsou za hranici té rigidní vědy, jakoby. A vlastně vytváří obrovsky zajímavý, podle mě, rámec vědeckého jakoby zkoumání reality, ale na základě toho, že prvopočátkem všeho je vědomí. Samozřejmě teď bychom museli přesně definovat, co kdo myslí pod pojmem vědomí a tak, ale dejme tomu, že když mluvím já o sobě, o svém vlastním vědomí, tak vlastně cokoliv, co prožívám, cokoliv, co vidím, slyším, vnímám a tak dále, tak jsou nějaké zkušenosti vědomí. A když se velmi zjednodušeně řečeno, když všechno, co existuje, jsou zážitky vědomí, jo, tak se dá vlastně i vytvořit teorie, i vytvořit dokonce cosi jako teorie relativity, jo, která říká cosi, že prvopočátkem všeho je jakési kvantové pole, s kterým dneska všichni fyzici a vědci běžně pracují, jako kvantové pole, prázdný prostor, fluktuace váku a podobně, to jsou všechno úplně běžné pojmy. Venkoncem CERNu jsme objevili ten Higgsův bozon v roce 2012, který je omnipresentní, všude přítomný, rozumíš? Tak to jsou v té době roky a roky diskutovaný. Přesně tak, takže to jsou jakoby pojmy, které prostě nikoho nijak nemohou jakoby dráždit, nebo kvantové pole je prostě fakt, jo. A teďka kvantové pole, které nabízí prostě jakési možnosti, nekonečné třeba, ale možnosti toho, že když vědomí se soustředí na nějaký prostor, na nějakou jakoby část toho kvantového prostoru, tak vzniká realita, která je vlastně definována těmi pravděpodobnostmi těch vlnových funkcí z toho kvantového pole. A pak vlastně lze i dojít jakoby k vědecké jako alternativě jakoby teorie relativity a čehokoliv, že vlastně existuje jakoby jenom to kvantové, já říkám jenom, jo, ale že prvopočátkem jakoby toho bytí není jakoby prostor, jo. Venkoncem i ta teorie velkého třesku s tím jako to pochopit, jak je to vlastně míněno, že všechno je v jednom bodě a co je jakoby zatím, nebo co je před velkým třeskem. V principu dnešní věda se k tomu staví tak, že otázka, co bylo před velkým třeskem a co je jakoby mimo ten prostor, tak jsou jakoby nevědecké otázky. Jo? Nelze na to jakoby nějak odpovědět a tak dále. Jo? Definujeme si plochu, kde bude naše hřiště, ale to neznamená, že za tím hřištěm nic není. Přesně, jenom ta naše hra se hraje v těchto čárách. Přesně, no a teďka, co vlastně bylo před velkým třeskem, co vedlo k tomu, jakoby a tak dále, rozumíš, tam je spousta jakoby otázek, na které jako nikdo odpovědět nemůže a tak se dokonce prostě považují jakoby za nevědecké. Mně připadá, to je důležitá věc, kterou tady říkám, vůbec se necítím ani jako povolán k tomu, abychom tady teď my dva posuzovali, co je vědecké a co není. A já ve svém pořadu, který já modeluju, už vůbec jako netvrdím, že tady teď jako řeknem, tohle je věda, tohle není. Mě spíš vzrušuje to, že se k té hranici nějak blížíme a nějak s ní jako obcujeme, nějak jako si říkáme, odkud kam to je. Já totiž roky mám v hlavě jako fascinaci uměním, že prostě Rodin měl myšlenku a ta myšlenka se změnila v jím opracovaný materiál, který najednou posílá zase jiné myšlenky těm nám, co se na to koukáme a už se nekoukáme na materiál, ale koukáme se na tu myšlenku, kterou do toho ten Rodin nějakým způsobem otiskl. A ještě v jednodušší podobě mě fascinuje můj obor filmařina, kde vlastně já mám nějakou myšlenku, z ničeho vznikne něco, z ničeho, jako by ten film tu neexistuje, já se s někým dohodnu, uděláme film, ten film vlastně taky neexistuje, protože to jsou vlastně v dnešní době jenom elektronické signály, které se pošlou někam po internetu do nějakého projektoru, ten ty elektronické signály promění ve světlo a v hledišti sedí lidi, kteří vnímají to světlo ještě odražené od plátna. Jim v hlavách vzniknou elektronické signály a ty jim nějak jako pošramotí vnímání a odchází s pocitem. Bylo to blbý, bylo to krásný, něco jsem zažil, bál jsem se, nebo někteří z toho brečí a je to jenom posílání elektrických signálů od začátku do konce. A to si říkám, to přece už není daleko. Jasně, ale ty vlastně mluvíš o tom, jako to, co já nazývám ten biocentrismus, protože jako upřímně vzato, jo, co je to hmota, jo, nebo prostor, jo, když si položíš tyto otázky, tak vlastně v tom klasickém pohledu, jak jsme začali o tom
jakoby newtonovsko, pak jakoby klasickém pohledu, že jako máme pocit, že to všechno jakoby existuje nezávisle na pozorovateli, jo, tak to je takový jednoduchý, krásně udržitelný jakoby koncept, že jo, že a všichni v tom vlastně žijeme po tisíce let, že jo, prostě každý se narodí, pak vnímá ten svět kolem sebe, a pak odejde, že jo, tak dál, ten svět tady pořád je, byl tady předtím, bude tady potom a tak dál. Jenže ty základní otázky zůstávají v tomhletom konceptu opravdu nezodpovězené, že jo? Jak to všechno, jak teda vzniká, co bylo před velkým, co bylo a tak dál, ale i jak vlastně vzniká ten život a vědomí. Samo o sobě se říká, že nějakou sebeorganizací náhodou je k tomu, jako, když je dostatečně dlouhá doba, jakoby k dispozici těm jakoby náhodným těm molekulám, aby náhodně vytvořili živý organismus a tak dále, tak se ten organismus vytvoří, ale když se jako někteří lidé pokoušejí to jakoby nějak kvantifikovat, jako kolik času a tak dále, rozumíš, to nelze jakoby dokázat. Já si myslím, že se všichni shodnou na tom, že to, jak vzniká život a vědomí, je prostě záhada. Jo? A teďka, když přistoupíš na to, jako že by právě existovalo jenom to vědomí a to samozřejmě i ta kvantová fyzika, prostě to taky jako odhalila. Jo? Prostě ten subjekt, který pozoruje ten objekt tam venku, jakože to je provázaný systém, to nejsou dvě oddělené jakoby záležitosti, že já pozoruji něco tam venku. Ta kvantová fyzika sama jako ví taky, že tím pozorováním já to tvořím. Jo? A teďka, když přijdeš na to vlastně, že nebo když přistoupíš na to, že cokoliv se jakoby pozoruje, tak jsou to všechno jenom zážitky vědomí. Jo? To je prostě může existovat něco, co by neregistrovalo vědomí, jako může existovat něco mimo jako tu schopnost vědomí, jo? Mm-hmm. Tak podle mě, jako když se nad tím trošku hloub zamyslí, tak zjistí, že prostě nic takového existovat nemůže. Jo? A když řeknu, že něco, jako, nebo kdybych si definoval, existuje něco mimo jakékoliv vědomí, hele, vědomí teďka samozřejmě, nemám teď na mysli moje vědomí, jo, ale mám na mysli jakékoliv, nebo jsou, jako když se vrátíme trošku k takovým těm jakoby mystickým představám, tak existuje právě pouze jedno jediné jakoby vědomí, které prostřednictvím všech pozorovatelů se jakoby nějakým způsobem manifestuje. Tak když budeme mluvit o tom tak jakoby nějakým božským vědomí nebo kolektivním, tak pak když se řekne, existuje něco, co jako je mimo to vědomí, co to vědomí jakoby nestvořilo, tak no pak řeknu, tak jo, dobře, existuje to, ale to, že to říkám, tak už je to v tom vědomí. Rozumíš? Takže z toho navíc si myslím, že dnešní jakoby vývoj v oblasti umělé inteligence ten obrovským způsobem posunul i to naše chápání. Já si myslím, že ty všechny technologie a rigidní vědu já prostě jako taky uznávám v tom, že nás posouvá. Prostě všechny ty technologie nám umožňují vlastně mnohem hloubš se vnořit do toho, jak vlastně odkaď se ty základy toho všeho vlastně, jak to všechno vzniká, jo. Umělá inteligence dneska ukazuje, jakým způsobem vlastně naše vnímání čehokoliv je vlastně taky jako výpočetní proces. Ten mozek skutečně funguje minimálně do značné míry jako počítač, jo. Ovšem otázka toho, jo. Já jsem nedávno přemýšlel nad tím, otázka, co to jsou ty kvália, jo. Když se podíváš třeba na lístek stroma, řekneš, je zelený, jo. Tak co to, jakým způsobem toto vzniká, to samozřejmě ta umělá inteligence registrovat nedokáže. Ta sice dokáže přesně poznat, jako na fotografii, jaká barva, jaký tvar a podobně, ale to neznamená, že má ten mentální vjem, ta umělá inteligence. To je jenom ta část, to je jenom ta výpočetní část, která probíhá i v tom mozku a tu výpočetní část jako nějakým způsobem pozoruje to vědomí, které pak má ten zážitek, jo, ty kvalie. A nedávno mi prostě napadlo, bylo-li by možné někomu vysvětlit, co to je zelená barva například, jo? Aniž by použil nějakou relativizaci, to znamená popsat to absolutně, ale ty můžeš říct, zelená je ta, to je ta barva, která uvidíš, když se podíváš na list stromu, nebo rozumíš, tak je to vždycky jakoby relativně k čemu si, že ty použiješ nějaký objekt, ale kdyby si měl
popsat, co tu to... Tu substanci její co, čistě. Přesně, no. Zelená barva, aniž by si použil jakékoliv přirovnání, srovnání, jenom rozumíš. Tak, tak přijdeš na to, že jakýkoliv vědomí, že to je vlastně ta samá otázka, jako když se zeptáš, co to je vědomí. Jo? Já jsem do toho vstupu s dovolením, abych si jenom udělal jako bod, že jsem s tebou, že se nestrácíme. Že jde o to, že vlastně spousta pojmů, které my používáme, jsou vlastně různé definice nějak sdílené zkušenosti. A v tom my vytváříme systém pojmů, ve kterém si rozumíme. Ale to, že tento pojmový systém je pro nás funkční z hlediska našich životů, ještě neznamená, že tenhle ten systém postihuje svět a jeho podstatu v jeho ryzí podstatě. Přesně. A tím pádem to taky neznamená, že já to jsem schopen tímto vnímat. Přesně. Ano. No, a tím se vlastně dostáváme k tomu, že to, co taky jako dráždí, myslím, tu stranu na té rigidní vědě, že vlastně ty věmy, jo, to, co my pak jako vnímáme tu realitu, tak jsou víceméně jakoby dohody. To jsou skutečně dohody potom, jo? Že jsme se dohodli, že tohle je sklenička, tak tomu říkáme sklenička, přesně používáme to k pití. Ale... A tohle to je skutečná esence jakoby skutečné relativity, jo? Protože cokoliv my vnímáme, tak dokážeme vnímat jenom jakýkoliv objekt nebo vjem, tak je vždycky relativní vůči nějakému jinému. To je ten princip té duality. Jo? Rozdělí se to neutrální jakoby na ty dva póly a my pak dokážeme definovat nebo uchopit jenom ten, tu jednu jakoby amplitudu vzhledem vůči té druhé, ale sám o sobě. Jako jestli někdo dokáže popsat zelenou barvu a vysvětlit někomu, co to je zelená barva, aniž by použil jakýkoliv srovnávací pojem, tak já všechno odvolám, omluvím se. Jo. Otázka vědomí zase v oblasti umění. Pardon, aby někoho nenapadlo, že řekne, že zelená barva je 450 nebo kolik nanometrů, jako rozumíš? Opět pracujeme s dohodami, s pojmy, na kterých jsme se dohodli, jak budou pojmenovány. A na tom je to krásně vidět, právě na tom elektromagnetickém spektru, prostě to spektrum jako vlastně nekonečné, jo? Ale my naše vědomí nějakým způsobem interpretujeme těch 400 až 750, nepamatuju přesně nanometrů, jako barvy od prostě fialové až do a tak dále. Jo? Takže to jsou všechno prostě záhady. Jo? Jak to tam je. My jsme měli kolikrát jako ty debaty jakoby i s lidmama jako z té psychiatrické jakoby oblasti a ty říkají taky, že jako dneska ta neurologie, ta dokáže prostě vysvětlit spoustu jakoby funkčních principů mozku, kde se aktivuje jaká oblast, když se děje to a to. Ale jak vzniká ten finální zážitek, ten vědomý zážitek, to prostě nikdo neví. A to všichni jakoby upřímně, jako když jsou, tak to prostě nikdo neví. Jsou napsány spousty knih, i Roger Penrose se jakoby pokoušel osvětlit vznik vědomí na základ nějaké té orchestrované kolapsu. Víš, teď si to přesně nepamatuju, v těch mikrotubulech jakoby v mozku, tak má prostě teorii, kde se pokoušel jakoby vznik vědomí nějakým způsobem osvětlit na základě jakoby těch kolapsů kvantových funkcí v těch mikrotubulech. Nicméně to jsou pokusy, je samozřejmě napsáno spousty knih o tom, jak by mohlo jakoby vědomí vznikat, ale já si myslím, že jako upřímně, že prostě jako skutečná představa, která by byla jakoby udržitelná, neexistuje. Jo? Že... Ono, v úplně praktickém světě to funguje tak, že zkrátka, když nás pět půjde, já nevím, na rysy a zpátky, budeme mít pět různých zážitků. To je triviální, jednoduché, ale podle mě to jako vulgárním způsobem popisuje podobný jev. Není to totéž, ale je to jakoby podobné. Příběh. Já se domnívám, že to je totéž, jo, protože my když vnímáme realitu, jo, tak máme pocit, že vnímáme objektivní realitu, protože jako já jsem téměř přesvědčený, že teďka, když se dívám na to kolem sebe tady, takže ty to vnímáš stejně nebo podobně. Ale vím, že to nemůžeš vnímat identicky, že to nemůže být stejný. Když se my podíváme a každý prostě si vnímá tu realitu svým způsobem, což podle mě znamená, že
za mě teda a z toho hlediska jakoby toho biocentrismu, že existuje prostě pouze a jenom subjektivní realita a v tom mozku nějakým způsobem vytváříme, nebo ten mozek funguje úplně ne-li stejně, tak velmi podobně jako ta neurální síť, co dneska se tak obrovsky rozvíjí v té umělé inteligenci. A ta neurální síť nějakým způsobem používá algoritmy, které jakoby transformují to, co samo to vědomí vytváří, transformují v nějaké jakoby algoritmy, které pak to vědomí pozoruje a na základě těch algoritmů vlastně získává jako ten zážitek těch kválí, jo. A ty algoritmy ale jsou prostě algoritmy a ty se dají změnit. A proč my vnímáme tu realitu jakoby všichni podobně, jo, tak je to proto, že máme ty algoritmy podobný a tam používám ten příklad, prostě když se narodí děcko, tak celé to jeho prostředí, rodina, rodiče, škola, tak se snaží vlastně ho naprogramovat, aby používalo ty samé algoritmy pro výpočet reality, kde pak s náma může vlastně tu realitu sdílet, jakoby, no. Ale to neznamená, že je ta realita jakoby skutečně objektivní od těch pozorovatelů nezávislá. Já se domnívám, že ji prostě všichni ti pozorovatelé kolektivním způsobem právě to, že sdílí ty algoritmy. Každej, a teď můžeme být provokativní. No jasně. Hele, každej ví, že prostě gravitace nás přitahuje směrem k Zemi, jo. A protože to je algoritmus, který je tak, jakože každý si ho dnes a denně od rán do večera může jako ověřit, jo, tak je tak těžký prostě levitovat, protože se ten algoritmus jako proti tomu masivnímu kolektivnímu vědomí jako dá těžko měnit, ale to ještě neznamená, že levitace možná není, že jo. Já toto krásně zažívám, když dojedeme někam k domorodcům, někam do pralesa, oni vidí úplně jiný prales než přesně. Já. Oni v něm rozpoznávají něco úplně jiného než já. Jsou místa, která oni to je nejkrásnější místo, protože tady jsou nejlepší plodiny nebo něco. Pro mě to je úplně stejný les, jako to bylo před hodinou a jak je za hodinu bude. A už jenom já, kdybych tam s nimi byl měsíc, a když jsem s nimi byl měsíc, tak už za ten měsíc jsem ten les vnímal jinak, ale furt ne tak jako oni. Najednou v tu chvíli jsem ho vnímal jinak než všichni moji známí doma v Evropě, ale zase úplně maličko, přesně, jenom trošičku, jako oni tam. No, jasně, a jaký teda potom prales objektivně je? Objektivní prales to, co vidí domorodci, co v něm žijí? Nebo je objektivní prales to, co mi ukáže Google Maps? Nebo je objektivní prales to, s čím jsem se já vrátil? A to je velmi zajímavý jako příklad, protože to vlastně byl to, že různé jakoby komunity si vytvářejí trošku jinou verzi jakoby té reality, že jo? Tím, že vlastně uzavřenější komunita si sdílí jakoby ty svoje algoritmy, tak pak jako z tohohle hlediska se nám zdá, jako tím, že je někdo jakoby nadřazenější, že jo? A tak dále. Víme o konkvistadorech a nevím co všechno, že se pak jako ten někdo, kdo má ty algoritmy nastavený tak se domnívá, že to všechno jako rozumíš, převálcuje ty ostatní. Přesně. Ale ve skutečnosti já se domnívám, že absolutní pravda jako taková, jo, je chiméra, to se přiznávám, a že vlastně každý, kdo skutečně věří, jo, já si myslím, mám kamaráda, který má nakladatelství, které se jmenuje Pravda je, jo, a já se domnívám, že jakoby ve skutečně jakoby ta absolutní pravda jako tak úplně není, ale lež je, jo, lež je, tak ho přemá, aby to přemenoval na lež je, ale to zase nevypadá tak hezky, že jo. Tam je krásné, že ve chvíli vzniklo něco, co je, pravda je, pak není možné říct, že pravda není, jestliže pravda je, což je to jeho nakladatelství, ale to už se opravdu jako rozehrává ta hříčka, kterou on asi i chtěl otevřít. Jasně, ale ten, jako já se domnívám, že pakliže ty něčemu věříš, jo, a skutečně tomu věříš, tak máš pravdu i přesto, že to může být v rozporu s pravdou někoho jiného, který má třeba pocit, že to má podložený fakty a tak ty jenom. Je samozřejmě možný, že ty ten svůj názor změníš, pakliže seš konfrontován s těmi fakty, pak se to stane zase tvou pravdou, to, jako to se samozřejmě nevylučuje, ale domnívám se, že prostě vlastně všechny ty konspirace a taky jsou podle mě jakoby, rozumíš, každý, kdo věří na základě toho svého vlastního myšlenkového konstruktu, že něco pravda je,
tak si myslím, že to v tom jeho vesmíru pravda je, protože žádný jiný vesmír než ten subjektivní neexistuje. A no. V jeho vlastní vesmíru no. Není jiný vesmír než ten jeho vlastní vesmír. Přesně, takže no. Myslíš, že to v něm je, je to v něm. Tečka. Přesně, tam není vlastně no, no. O čem polemizovat. Polemizujeme o hodnotách toho, co on jak aplikuje, no. Ale nelze polemizovat o tom, že to tam je přítomné. Přesně, ale teď si uvědomuj si, jak nebezpečná je to myšlenka, že tím právě se mizej všechny ty konspirace a takový, prostě každý má skutečně pravdu tak, jak tomu věří. Na druhou stranu to má obrovský, jako tento přístup samozřejmě bere vítr plachet tomu té manipulaci, že jo, protože jestliže, víš, to jestli má ten někdo jakoby v tom subjektivním vesmíru pravdu, nebo si existuje objektivní pravda, to je objektivní pravda, si přiznejme, je obrovský nástroj, který umožňuje jako získat obrovský jakoby nástroj manipulace. Jo? No, já, a no, v současné době, mám na mysli současnou dobu. Já bych řekl, že vlastně v pojetí mého vlastního vesmíru myšlenkového a v mé vlastní interpretaci prostoru, v jakém se pohybuje, nechci tomu úplně říkat realita, tak není ani tak rozhodující, co budu prohlašovat za pravdu a co ne, jako spíš vnímám rozhodující to, jak to budu aplikovat, co tím chci tvořit. Přesně. A jak, a co má vznikat potom mou kooperací nebo naopak disbalancí, problémem, konfliktem s mým okolím. To mně připadá jako přesně. Rozhodující kvalita, a ne to, zda to na začátku opřu, to je dřevo, ne? To přesně. Nestačí. To ne, a vlastně to ani není podstatné v tu chvíli. Přesně. No hele, víš co, podle mě důležitý jako, nebo takový příklad, kde se to dá hodně zviditelnit, a který je samozřejmě taky velmi kontroverzní, jo, tak je vlastně medicína. Jo. Tam se to, a to myslím, že je taky zrovna jakoby, věc, která se obrovsky akcentuje v dnešní době otázky zdraví. Že jo. Tak aniž bychom zabíhali do podrobností, dnešní medicína je vlastně taková ta evidence-based medicína, že jakoby striktně racionální, kde prostě existují samozřejmě nevylečitelné nemoci a tak dál, že jo? Nicméně u jakékoliv nevylečitelné nemoci existuje množství lidí spontánního uzdravení, jo? Množství případů spontánního uzdravení. No a teďka, co jsou to jako výjimky? Hele, když se vezme nějaký fyzikální zákon, jakýkoliv, jo? Tak může ten zákon, který se považuje za platný v nějakém rámci, jo? Může tolerovat jednu jedinou výjimku. Rozumíš, jako vždycky je to tak, ale občas je to trošku jako obráceně. No, rozumíš, tam to, a teďka v té medicíně prostě evidentně existují prostě spontánní uzdravení. Klemens Kuby, známá, rozumíš, ta přežila svou vlastní, a prostě Zdenka Polreichová, tak najdeš prostě statisíce, já nevím kolik jako případů. No a teďka jsou to výjimky potvrzující pravidlo, nebo jsou to různě? Podle mě to ukazuje právě tu jako subjektivizaci té pravdy, jo? Že prostě jakmile někdo v sobě najde dost odvahy, jo? Připustit, že by to mohlo být trochu jinak, než jak se celý život učí, než co tvrdí všichni ty kolem něho, jo? To vyžaduje samozřejmě odvahu, tak potom se já domnívám, že si může začít tvořit trošku jiný subjektivní vesmír. Jo? A to neznamená, že by to mělo bořit nějak jako ten objektivní těch ostatních. Prostě já si můžu žít trochu jiný svůj subjektivní vesmír. Věřím tomu, že to lze. Jo? A že se nemusím řídit tím, co mi říkají ty ostatní. Já si myslím, že tohle je jedna z principiálních otázek, co dneska vlastně prožíváme. Ta doba nějakým způsobem nás tlačí, podle mě, aby jsme se zamýšleli tady nad tím. Jo? Což by mohl být dar této doby. Přesně, no já to vidím obrovsky pozitivně. No. Honzo, já ti moc děkuji. Jsem strašně, takhle, já jsem si na začátku přál v duchu a neměl jsem odvahu to říct, že by se mi moc líbilo, kdyby se nám podařilo během našeho povídání, protože to téma je nesmírně košaté a člověka mnohdy leká, jak moc nabízí odlišné nazírání, nažití na všech, na vše, co to obsahuje. Že jsem jako vůbec si říkal, já nechci vlastně postihnout rakovy teorie nebo něco.
že bych chtěl zkusit jeden termín, zda kolem něj budem schopni chodit tak, aby jeho člověk nějak začal nazírat, netvrdím uchopit. Což si myslím, že kolem té otázky, kolem těch otázek spojených s vědomím se nám snad podařilo. A jestli by se nezlobil, mohl bych tě někdy třeba za 2 měsíce pozvat, že bychom takhle zase uždíbli kousek z toho dortu a popisovali zase něco jiného. Hele, určitě mě ta debata moc bavila a baví, jo? Takže já jsem rozhodně nakloněn tomu, aby jsme v té debatě pokračovali. Skvěle, děkuji moc. Hele, díky moc, Petře. Ahoj. Ahoj.